27. června vyhlásila Rada města veřejnou zakázku na zhotovení části cyklostezky v Příboře, cyklostezky z Poodří do Beskyd. Cyklostezka by měla být hotová 30.11.2011. Stezka pro cyklisty i chodce, která má propojit Příbor s Kopřivnicí, povede v Příboře od mostu přes Lubinu po břehu řeky k Orinoku, bude pokračovat přes Drholec podél lesa i pole. Vyústí na nově zrekonstruovanou komunikaci sloužící jako příjezd k Hončovu statku. Celá stezka skončí až u bývalé autobusové točny v Lubině, kromě 45 metrů, kdy trasa povede po silnici 1/58, je stezka naplánovaná mimo silniční tahy. Bude napojena na cyklotrasu, které se říká Kopřivnický okruh a překládá trasu Hukvaldy Kopřivnice Příbor. V budoucnu by mohlo dojít díky této cestě k napojení Příbora na cyklotrasu třetí třídy Starý Jičín Hukvaldy. Výběrové řízení, které Rada Příbora vyhlásila, se týká příborské části cyklotrasy v délce 750 metrů. Co se týče financování, Příbor i Kopřivnice získali dotace z regionální rady Moravskoslezsko. Příboru byla přiznána částka do výše 2 880 000 korun. Město touto dotací může uhradit až 85% výdajů, 15% zaplatí ze svého rozpočtu. Nabídky na zhotovitele prací se přijímají do 8. srpna. Do 30. listopadu by měla být příborská část stezky hotová.